pane inženýre, co říkáte na to, že takhle velký turnaj tady zavítal do vašeho regionu? Já jsem milé překvapený, Olomoucký kraj podporuje sport na všech úrovních a jsem hrozně rád, že něco takového se na olomouckém teritoriu a vůbec v Olomouckém kraji děje. Počasí nepřeje, ale jak je vidět, těm klukům to nevadí a takové turnaje je potřeba podporovat a dělat si. Když se tam osobně vás, jaký vy máte vztah k fotbalu? Fotbalu pouze jako divák. Jako hrával jsem to jako kluk samozřejmě na vesnici, pocházím z vesnice, ale jako držím palce Sigmě, jsem Sigmák, v Olomouci to patří a to je celý vztah asi. Nehraju ho nějak aktivně, nebo že bych se zapojoval. Já vím, že vy jste sem přinesli i nějaký dárky na Den matek. Víceméně, že nám na Den matek chceme rozdát pár růží, ať připomeneme taky v té sportovní atmosféře, že dneska je svátek matek.